Anthony Walsh měl pocit, že mu společnost, banky, firmy, ale i přátelé a rodina lžou o penězích. Často z nevědomosti a z neznalosti a proto, že jen opakují lidové pravdy, které jsou často bohužel úplně mimo. Z této frustrace se zrodila kniha Lidé vám lžou o penězích, ve které chtěl Anthony se sumirovat všechny své poznatky ze světa peněz a investic a uvést lži a nevědomosti na pravou míru. Toto je už druhé video o této knize. Nemusíte však přepínat, můžete se dívat i bez znalosti předchozího. A pokud se vám bude líbit, co uslyšíte, a budete chtít více, tak se můžete k prvnímu dílu klidně vrátit později. Já jsem Richard, toto je Brambora, a vy vítejte v investiční bramboře. A jednou z lží je, že na malých vydajích nezáleží. Že jedno kafičko, zákusek či jakákoliv jiná drobnost, které každý den nakupujeme, nijak neovlivní naše finance. Nakonec jde přece jen o pár drobných, nebo ne? Bohužel všechno něco stojí. Pokud máte plat okolo 300 korun na hodinu, stojí vás zlatéčko za 100 korun 20 minut vaší práce. Pokud však tuto stovku investujeme do akcí, zhodnotí se za 30 let až na 1500 korun. I když vezmeme v potaz inflaci, pravděpodobně nám tato částka bude stačit na zaplacení jednoho dne v důchodu. Jedno latečko dnes nás tak stojí celý jeden den práce navíc v budoucnosti. Anthony v knize popisuje diskuzi s kamarádkou, kterou šokovalo, že on má našetřeno 142 tisíc dolarů, zatímco ona jen 13 tisíc a ptala se ho, kde pro boha pracuje, že vydělává tolik peněz. O práci a vysoké výdělky však vůbec nejde. Jde o malé a časté výdaje. Jeho kamarádka od 17 let kouřila a to v průměru 6 krabiček měsíčně, což dělalo 66 dolarů. Kdyby tyto peníze od 17 do 29 let místo toho investovala a dosáhla 10% zhodnocení, měla by dnes 18 680 dolarů a zdravější plice. Stačilo nekouřit a bez ohledu na vyšší výdělku by tak byla o 435 tisíc korun bohatší. A kdyby tuto částku nechala od 29 do 65 let zainvestovanou, měla by v důchodu zhruba 415 tisíc dolarů, čili 9,5 milionů korun. Jediný rozdíl by byl v tom, že by na cigaret kupovala etf -ka. Je to jako fitness, kde se hromada drobných rozhodnutí časem nakupí. Po jedné sklenici limonády nikdo nesloustne. Ale dát si limonádu každý den znamená 5850 kalorií měsíčně, 70200 kalorií ročně, což je 9 kg váhy. A s je to stejné. Pokud každý den ušetříte na kávě, cigaretách, koktejlech či občasné jízdě taxikem, nezbohatnete přes noc. Ale za 10 let už půjde rozdíl vidět a v důchodu bude obrovský. A rozdíl neuvidíte jen na vašem bankovním účtu, ale i na vašem zdraví. Anthony nikomu nezakazuje za tyto věci utrácet. Pokud vás dělají šťastnými, tak schutí do nich. Ale uvědomte si, že jsou dražší, než si myslíte. Alespoň z hlediska ušlých zisků. Životní styl má obrovský dopad na naše finance. Suma různých lifestyleových rozhodnutí povede k různým životním výsledkům. Anthony uvádí příklad na sobě a svém kolegovi. Oba dva měli v Německu stejnou práci a stejný výdělek. Anthony si pronajal horší nezařízený byt za 650 eur v pátém patře bez výtahu a jeho kolega apartma s výhledem za 2100 eur měsíčně. To dělá rozdíl 1450 eur ve prospěch Anthonyho. Ten taky chodil každý den do práce pěšky nebo jezdil levnou městskou hromadnou dopravou. Jeho kolega si místo toho koupil BMW na leasing a tehdy ho vyšlo na výborných 300 eur měsíčně. K tomu si platil parkování za 250 eur na měsíc. Bylo to ve Frankfurtu, pokud by vás to zajímalo. Kamarádovi náklady na dopravu byly tedy 550 eur měsíčně. A mohl si to dovolit. Neměl dluhy a výplatu měl slušnou. I po těchto výdajích mu zbylo dost na oblečení, restaurace, dovolené a dokonce i něco málo na důchodové spoření. Přesto na bydlení a dopravě platil o 2000 eur navíc a to po dobu 6 let. Kdyby tyto peníze investoval, mohl místo toho mít 196 000 eur. A tato částka by bez jakýchkoliv dalších investic dorostla do důchodu na 4 miliony eur. To je cena za jeho životní styl. Každý z nás rozhoduje o svém životním stylu. Anthonyho životní styl ho za 6 let udělal třikrát bohatším než jeho kolegu. A časem se nůžky nerovnosti otevřou ještě více. I drobná životní rozhodnutí mají váhu, když se nasčítají. Může se pak jeho kamarád v důchodu vstekat, že je o několik milionů chučí? Nemůže. Startovní čára byla pro oba stejná. Kamarád však bohužel podlehl jedné ze lží, kterou na média podsouvají. Bohatí lidé hodně utrácejí za drahé hodinky, značkové oblečení a luxusní auta. Je to lež, protože výzkum trvající mnoho desetiletí odhalil, že američtí milionáři utrácejí mnohem méně, než si myslíme. V knize Váš soused je milionář, autoři skrze statistiky ukazují, že většina milionářů nechodí ve značkovém oblečení, nemá drahé hodinky a nejezdí v luxusních autech. Společnost se bohužel mílí v tom, co znamená být bohatý. Spojujeme si materiální vlastnictví s bohatstvím. Když má někdo hezké auto nebo dům, myslíme si, že je bohatý. Data však ukazují opak. Lidé, kteří utrácejí za luxusní věci, bohatství jen předstírají, a to právě na úkor svého bohatství. Milionáři jsou naopak lidé, kteří žijí pod svými příjmy a díky tomu dokázali naakumulovat své bohatství. Kdyby peníze utratili, tak je dnes nemají. To dává smysl. No ne, utrácením peněz chudneme, neutrácením bohatneme. Noži o penězích jsou často neverbální. Lidé žijící od vyplaty k vyplatě utrácejí své peníze za nejnovější iPhony, kupují BMW na leasing a drahé tenisky, ačkoliv jim stěží zbývá na nájem. Dělají si selfiečka v baru s hromadou koktejlů a přitom nemají žádné úspory. Lidé jsou ochotní zajít velice daleko, aby mohli předstírat bohatství. Proč tomu přikládáme takový význam? Proč nevěnujeme úsilí raději bohatnutí namísto předstírání bohatství? Lidé se bohužel navzájem neustále soudí. Soudíme ostatní podle jejich mobilu, práce, oblečení, auta, šperků a toho, kde bydlí. To, jak se prezentujeme, má vliv i při hledání partnera. Lidé předstírají, jak dobře jsou na tom finančně a soudí podle toho i ostatní. Proto nemají problém utratit úspory za iPhone, skrze který si kupují lepší sociální postavení. Utrácejí, aby vypadali bohatší, nebo alespoň drželi krok se svými vrstevníky. Všichni se chtějí distancovat od chudých. Když něco dělají chudí lidé, tak já na schvál nebudu, abych nevypadal jako chudák. A dělají tak často naprosto nesmyslná finanční rozhodnutí. Chudáci využívají slevové kupony na nákupy, tak já nebudu, nejsem chudák a můžu si dovolit plnou cenu. A vysmívají se všem, kteří jsou finančně zodpovědní a zbytečně neutráci. Kdo z nich je však doopravdy clown? V naší společnosti je to bohužel hluboce zakořeněné. Zkuste použít slevový kupon, když platíte za jídlo na rande, jak se budete cítit a schválně, jestli dojde na druhé rande. Spíše raději dáte štědré dýško, ať ukážete, že na to máte. Lidé chtějí být spojováni s bohatstvím. Jakmile díky něčemu vypadáme bohatší, máme tendenci to dělat. Vymaňte se z této propagandy. Nenaleďte luxusním značkám, že zvyšují vaši hodnotu. Je na čase přestat se chovat jako bohatý, ale začít bohatnout. A to znamená hledat slevy a výhodné příležitosti, kde se dá. Nekupujte první věc, co vám přijde pod nos. Srovnávejte a hledejte levnější věci. Každá ušetřená koruna je koruna, pro kterou nemusíte trávit čas v nudné práci. Řekněte si o zvýšení mzdy. Není to chamtivost, ale sebeúcta. Šéf vám málo kdy přidá sám od sebe. Bažte si své práce a svého času. Není sobecké odmítat ostatní a myslet na své vlastní dobro. Anthony popisuje příběh z dob svého studia, kdy si od něj kamarád neustále půjčoval peníze, ale tak nějak už je nevracel. Přitom v barech zval ostatní na drinky a dával si jich více než Anthony. Byl neustále na mizině, ale zároveň měl vždy dost peněz na alkohol a cigarety. Když mu Anthony poté několikrát odmítl půjčit peníze, řekl mu Myslel jsem si, že jsi škámož, a uraženě odešel. Možná takové lidi znáte. Nenechte se jimi rozhodit bez ohledu na to, jak smutně či nešťastně budou znít. Anthonyho kamarád měl hromadu příležitostí ušetřit peníze. Nikdo ho z pistoli u hlavy nenutil objednávat si další drinky a kouřit jedno cigáro za druhým. Anthony by byl hlupák, kdyby omezoval sebe, aby půjčil kamarádovi, který se neomezuje. Občas je třeba myslet na sebe a říct ne. A poslední, nejste chudák ani lakomec, když si řekáte o slevu. V biznisu je to naopak naprosto normální a kdo vyjedná lepší podmínky či slevu, ten je považován za skvělého biznismena. Proč by to mělo být v soukromém životě obráceně? Naše materiálně založená společnost nám stěžuje stát se bohatými. Je jenom na nás, jak s tím naložíme a jestli kapitalistickou společnost využijeme v náš prospěch nebo se budeme honit za tím, jak bohatí vypadáme. Kdo navýší spolu se svou výplatou i výdaje, ten bude vždycky žít jen od výplaty k výplatě a taky bude muset pracovat do 67. Proč vůbec chceme být bohatí? Jde jen o naši marnivost. Jsme tak marniví, že se chceme vytahovat před kamarády a rodinou. Chceme otročit v práci až do 70, abychom mohli peníze utratit za věci, které nám umožňují předstírat bohatství. Kde jsou naše dětské sny? Proč místo spoření a utrácení za sny kupujeme drahé kabelky, objednáváme si pizzu, jezdíme drahým autem a hromadíme zbytečné krámy? Ztratili jsme kontakt s našimi prioritami a někteří z nás své cíle úplně vzdali. Ale nemusí to tak zůstat. A na závěr krátká reklama, která se vztahuje k tomu, o čem jsem v tomto videu mluvil. Celá řada bank nabízela minulý, ale i tento rok Odměny za otevření účtu a splnění jednoduchých podmínek. Na odměnách se dalo získat přes 10 000 korun. Spousta lidí nad něčím takovým ohrnula nos. Co pak jsem takový chudák, abych potřeboval pětistovku měsíčně zadarmo? Narážím na akci od Raiffeisen banky, která stále nabízí novým klientům odměnu 500 korun měsíčně za tři platby kartou, a to až 6 měsíců za sebou. Takže můžete získat až 3000 korun. Účet je bezplatný a není v tom žádný háček. Účet u Raiffeisenbank s odměnou až 3000 korun si můžete otevřít přes odkaz pod videem. S manželkou už máme 6000 korun doma, nebo spíše už jsou dávno zainvestované v akciových ETF. Je na vás, jaké životní volby uděláte. Jestli chcete vypadat bohatě, nebo se chcete stát bohatým. A věřte, že malé nákupy a malá rozhodnutí se nastřádají a jejich dopad bude za desítky let velký. Na jedné kávě neschudnete a na jednom dezertu nestlousnete. Problém je, že za váš život takových káviček a dezertů bude mnoho tisíců a každé jedno rozhodnutí se počítá. Utrácejte za co chcete a co vám dělá radost, ale uvědomte si, o co se připravujete, protože když se rozhodnete pro jednu věc, vzdáváte se jiné. S každou drobností, kterou koupíte, se rozhodujete být méně bohatí a pracovat déle. A nejde jen o peníze. S každou limonádou a dortíkem a cigaretou a skleničkou piva a jízdou vytáhem na místo schodu se rozhodujete přibírat desítky kilo ročně navíc a být méně zdraví. A to je pro dnešek vše. Pokud se vám názory Anthonyho velše líbí, připomínám, že se můžete podívat i na starší video, které je v podobném duchu a rozebírá jiné lži a mýty o penězích. Pokud zvládáte angličtinu, můžete si knihu People lie to you about money koupit třeba na Amazonu. A pokud se vám má videa líbí, můžete mě podpořit skrze členskou sekci přes odkaz pod videem. Za 4 eura měsíčně získáte hromadu bonusových epizod a každý měsíc jedna přibude. Na nové epizody se můžete podívat s týdenním předstihem a v neposlední řadě najdete v bonusové sekci měsíční updaty mého portfolia s hromadou grafů a komentářem. Případně mi můžete podpořit libovolnou částku přes QR kód. Díky všem za vaši podporu. Díky vám se můžu investiční bramboře věnovat naplno a vznikají stále nové díly. Uvidíme se v příštím videu a pamatujte, kdo umí hospodařit s penězi, ten prožije bohatší život. Bye bye.